den jsme na setkání společnosti Panasonic Divize Business s našimi obchodními partnery z České a Slovenské republiky. A toto setkání je tradiční, pořádáme ho už asi posledních 10 let, nicméně každý rok se snažíme být trochu inovativní a ukazovat nové produkty, špičkové produkty a aplikace. A tento rok jsme se zaměřili na laserové vysoce výkonné projektory svítivosti 30 000, 20 000 antilumenů, které používáme pro rental, pro vysoké školství. A kromě nových projektorů uvádíme nové technologie, například Linkray, který je zacílen na adresnou cílenou reklamu na našich displejích, zejména v shopping malech a v nákupních centrech. Předvádíme profikamery, předvádíme Lecture Capture, což je název pro řešení pro školství, pro systémy archivace, sdílení, distribuce, přednášek na univerzitách, způsob, jak se přednášky distribuují studentům. To znamená, Panasonic nabízí základní balík, který se skládá z PTZ, autotrakovací kamery, laserového projektoru, dohledového monitoru a softwaru. Software není Panasonic, dnes tu prezentujeme Crestron na Mediasite. Panasonic Roadshow 2017 představuje moderní trendy v AV technologiích, které Panasonic aktuálně uvádí na trh. V rámci pražského roadshow představujeme nové řady laserových projektorů, kdy pokrýváme celé spektrum od 3500 ANSI-lumen až do 30 000 ANSI-lumen. Návštěvníci mají možnost vidět zde nový projektor s rozlišením 4K+, s výkonem 27 000 ANSI, v nádherné videomappingové aplikaci. Mají možnost zhlédnout SpacePlayer JV-130 s interaktivní aplikací projekce na figurínu. Máme možnost ukázat celou řadu displejů, včetně nových dotykových rámů ShadowSense, což jsou vysoce přesné dotykové rámy, kombinace technologie kamery a IR rámů. Navíc ukazujeme spojené projekce s novou řadou RZ970 a s ultrakrátkými objektivy ETDLE 030. V rámci školního koutku potom mohou návštěvníci vidět multimediální datový přepínač IFB 200, který umožňuje až 3 zrcadlené HD-based a HDMI výstupy a můžete operovat se vstupy VGA, HDMI a S-video. V rámci tohoto koutku je možné zhlédnout také zařízení pro Lecture Capture, což je nahrávání, záznam a streaming přednášek. Poprvé v České republice a na Slovensku je také k vidění Linkray technologie s lokálním obsahem, kdy v rámci aplikace, kterou si stáhnete buď pro Android nebo systém iOS, můžete zobrazovat odkazy přímo v lokálním jazyce, v češtině, případně pokud chcete i v angličtině. To je asi hloupý, ale dobře. Ukázka speciální aplikace použití projektorů je vidění v pravém rohu expozice, kde najdete projektor RZ570, který je primárně určen pro školní účely, nicméně v této aplikaci promítáme na poloprůhledný divadelní tyl. Tato aplikace je vhodná jak pro použití v divadlech, tak například pro použití na stadionech, kde stejný koncept byl použit s projektory DZ21 při finále České republiky ve florbalu v roce 2017. Tak vás vítam na časti venovanej broadcast zariadeniam Panasonic, ktoré sú na výstave. Ukazujeme tu zariadenia 4K-čkové, čo sa týka Lecture Capture, PTZ kamery, štúdiové kamery, Varicam. Z noviniek, ktoré Panasonic uvádza v tomto období, alebo prídu na trh v tomto roku, bude zaujímavá kamera EVA, ktorá je ako keby pokračovateľom rady Varicam kamier,
35 mm čipom, dual natívnym ISOM, čipom veľkosti 5,7, hmotnosťou 1,2 kg. Je vhodná na aplikácie pre gimbály, stabilizátory, drony a podobne, pre dokumentaristov, filmárov, takýchto profesionálne zameraných užívateľov. Z ďalších noviniek je to kamera HR140, ktorá je trojčipová, jednotretinková kamera v vonkajšom kryte, IP ochranou 65, vysokovýkonný stabilizátor obrazu, ešte nový live switcher audio-video s možnosťou riadenia PTZ kamier HLC100, ktorý príde do konca roku na trh. To je to, čo sa týka noviniek. Panasonic je dlhoročným sponzorom olympiády a už 22 rokov Panasonic sponzoruje olympijské hry. Počas tohto obdobia sa uskutočnilo 11 olympijských hier, zimných a aj letných. No a Panasonic, takisto ako v minulosti, bude sponzorovať túto olympiádu aj v najbližšom období a v roku 2020, ktorá sa bude konať v Tokiu. Pripravujeme pre broadcasterov zariadenia, ktoré budú už plne vybavené 8K snímačmi a budú pripravené na 8K záznam a aj 8K zobrazovanie. Takže čo sa týka japonského trhu, v tomto období už bude pripravená celá rada 8K zariadení.